Milí uchazeči, já jsem si před chvílí uvařila kávu do takového pěkného hrníčku s logem Univerzity Palackého v Olomouci, abych vás mohla neformálně přivítat. Srdečně vás tedy zdravím. Jsem moc ráda, že se zajímáte o studium na Pedagogické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci, o studium na katedře antropologie a zdravovědy. Já se jmenuji Martina Cichá, jsem vedoucí této katedry a chci vám také toto pracoviště představit. Jak už říká sám název, tak jak v pedagogické, tak ve vědecko-výzkumné oblasti se zabýváme jednak antropologií, a to i biologickou, i sociokulturní antropologií. Samozřejmě zabýváme se také těmi zdravovědnými záležitostmi, čemuž také odpovídají studijní programy, o které se případně zajímáte i vy. Je to jednak studijní program bakalářský, výchova ke zdraví, se zaměřením na vzdělávání, a to v prezenční i kombinované formě studia. A pro tyto absolventy, tedy tohoto studijního programu, příbuzného studijního programu, tak máme k dispozici i navazující magisterský, učitelsky zaměřený studijní program učitelství, výchovy ke zdraví pro druhý stupeň základních škol. Takovou, se dalo říci, nadsázkou mámou ve vztahu k těmto studijním programům je paní docentka magistra Michála Hřibnová, která vám o těchto studijních programech bude za chvíli fundovaně povídat. Další studijní program, který vám nabízíme, je výučně navazující magisterský, a to učitelství odborných předmětů pro zdravotnické školy. Nabízíme jej rovněž prezenční i kombinované formy studia. A tento studijní program garantuje paní docentka doktorka Marečková PhD, kterou také za chvíli uvidíte a uslyšíte. Tedy ona je takovou zase pomyslnou mámou tohoto studijního programu, který je nabízen výhradně absolventům studijních programů oboru všeobecná sestra, porodní asistentka a zdravotnický záchranář. Já jsem opravdu moc ráda, že až do této chvíle jste si poslechli, že vás mohu snad, doufám, vnitřně motivovat ke studiu těchto studijních programů. Doufám, že podáte přihlášku, že budete přijati a také, že vás to studium pak bude po všech stránkách uspokojovat. To vám moc přeji. Přeji vám také, a samozřejmě vašim blízkým, pevné zdraví, protože bez zdraví opravdu nelze dělat nic. Takže ať jste zdraví a ať se vám ve všem daří. Vážení zájemci o studium, dovolte, abych se vám představila. Jmenuji se Michaela Hřibnová, působím na katedře antropologie a zdravovědy Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci a profesně se zaměřuji na problematiku zdravotní gramotnosti, podpory zdraví a výchovy ke zdraví a zejména na metodické a didaktické postupy v této oblasti. V rámci virtuální formy Dne otevřených dveří bych vás ráda seznámila se studijními programy Výchova ke zdraví se zaměřením na vzdělávání a Učitelství výchovy ke zdraví pro druhý stupeň základních škol, které jsou právě garantovány katedrou antropologie a zdravovědy této fakulty. Tyto studijní programy, které dříve byly označované jako obory, se na Pedagogické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci realizují již od roku 2007. V období před tímto datem se problematika výchovy ke zdraví implementovala do studijního programu Učitelství rodinné výchovy. Proto je možno říci, že výchova ke zdraví se transformovala z tehdejší rodinné výchovy. Od roku 2007 jsou tedy naše studijní programy strukturovány na bakalářské studium, které je tříleté, a navazující magisterské studium, které je dvouleté. V průběhu posledních let došlo k zásadní inovaci, a to k tomu, že v rámci studijních programů, které jsou takzvaně sdružené, si studenti musí zvolit již v podané přihlášce variantu takzvaně major, eventuálně minor. Proč o tom hovořím? Varianta major v podstatě znamená, že tento program
je takzvaně hlavní a je na něho navázaná jak oborová složka, tak složka takzvaného modulu pedagogické propedeutiky a zejména celá vazba disciplín, které se pojí s kvalifikační prací. To znamená, v programu major píše absolvent, respektive student, svoji bakalářskou, eventuálně diplomovou práci. Sdružené studium tedy znamená, že uchazeč volí studium dvou studijních programů, které jsou k tomu určené, například výchova ke zdraví s českým jazykem nebo výchova ke zdraví s matematikou, výchova ke zdraví se společenskými vědami a tak podobně. Nyní bych vám ráda blíže představila konkrétní studijní programy, respektive studijní program v bakalářské variantě. Jedná se o studijní program výchova ke zdraví se zaměřením na vzdělávání. Tento program je tedy tříletý a naše fakulta ho nabízí jak v prezenční, tak i v kombinované formě. Přijímací zkoušky představují test studijních předpokladů, takzvané TSP. Co se týká koncepce programu, tak studium výchovy ke zdraví se zaměřením na vzdělávání reflektuje aktuální stav vědy a poznání, čerpá z mnoha vědních disciplín, jako je medicína a její jednotlivé obory a podobory, například preventivní lékařství, sexuologie, pediatrie, hygiena, epidemiologie v současné době a aktuální situaci tak významná. Dále jsou to disciplíny jako psychologie, sociologie, ale také antropologie, adiktologie, demografie a podobně. Výchova ke zdraví je tak logicky oborem, který má takzvané multidisciplinární pojetí. Z uváděných vědních oborů vychází a nabízí pak jejich uplatnění v oblasti podpory zdraví a zdravého životního stylu. Z hlediska oborové didaktiky a didaktických kompetencí jsou v bakalářském programu studenti vedení zejména k práci s kurikulárními dokumenty ve vazbě na výchovu ke zdraví. Konkrétní pedagogické využití a transfer do pedagogického procesu je v kompetenci až u absolventů navazujícího magisterského studia učitelství výchovy ke zdraví pro druhý stupeň základních škol. Z toho, co jsem uvedla, je zřejmé, že studijní disciplíny jsou zaměřeny jak na biologickou, tak i psychosociální stránku zdraví, eventuálně nemoci. Velký akcent je kladen na jednotlivé oblasti životního stylu. Pokud bych měla zmínit některé studijní disciplíny, které tento program zahrnuje, tak z těch biologických je to například somatologie, to znamená nauka o stavbě a funkci těla, také obecná a aplikovaná biologie, fyzická antropologie, vývojová antropologie, hygiena, první pomoc a tak dále. Z těch disciplín pojící se k životnímu stylu je to fyziologie výživy, reprodukční zdraví. Zaměřujeme se také na problematiku onemocnění, například vybraná onemocnění dětského a dospělého věku, péče o matku a dítě, první pomoc. Z těch okruhů psychosociálních bych ráda zmínila předměty zaměřené na psychologii zdraví, zdravotní tělesnou výchovu, dále prevence závislosti u dětí a dospívajících, kde je kladen právě důraz nejenom na tu biologickou podstatu závislosti, ale zejména na tu psychosociální, dál zejmenovat zdravotní a sociální politiku a tak podobně. Je patrné, že nabídka studijních předmětů po dobu 3 let je velmi pestrá a akcentuje zejména k problematice rozvoje zdravotní gramotnosti našich absolventů. Velmi často, pokud se realizuje den otevřených dveří tou přímou kontaktní formou, tak se uchazeči ptají na možnost uplatnění absolventa. Na základě vystudování bakalářského studijního programu výchovy ke zdraví se zaměřením na vzdělávání můžeme říct, že naši absolventi se mohou uplatnit v pozici asistent pedagoga a dále v institucích a centrech, která jsou zaměřená na podporu zdraví,
podporu adekvátního životního stylu či naopak prevenci rizikového chování. Ideální však je, aby naši absolventi bakaláři pokračovali v rámci navazujícího magisterského studia a získali tak úplné vysokoškolské vzdělání. Nyní mi tedy dovolte, abych vám blíže představila navazující magisterský program učitelství výchovy ke zdraví pro druhý stupeň základních škol. V tomto případě se tedy jedná o dvouleté navazující magisterské studium, které opět nabízíme v prezenční i kombinované formě. Přijímací zkoušky se odvíjí většinou od počtu zájemců. Je tedy možné, že budou prominuty. V případě jejich realizace se jedná o oborový test. Co se týká koncepce studijního programu, tak ta je taková, že posluchač je po celou dobu studia připravován k výkonu profese učitele na základní škole, konkrétně učitele výchovy ke zdraví pro druhý stupeň základních škol. Je důležité, aby náš absolvent byl erudován v oblasti odbornosti v problematice zdraví, podpory zdraví, formování a rozvoje zdravotní gramotnosti a aktivního přístupu ke zdraví. A to ve všech oblastech, které jsem zmiňovala v rámci výčtu bakalářského zaměření. V tom navazujícím dochází k rozšiřování těch odborných kompetencí, ale primárně se zaměřujeme na didaktický transfer těchto poznatků do pedagogické praxe základní školy a odpovídajících ročníků víceletých gymnázií. V rámci didaktických disciplín je naším cílem zaujmout s pomocí tzv. Aktivizačních výukových metod na bázi zážitkové aktivity a využíváme k tomu široké portfolio moderních didaktických prostředků. Profil absolventa studijního programu je tedy určen obsahovou stránkou jeho vysokoškolské přípravy a v tom navazujícím studijním programu, jak už jsem řekla, oproti tomu bakalářskému, je obohacen o další disciplíny oborové, především tedy ale o ty disciplíny metodické a didaktické. Poznatky z těchto disciplín student uplatňuje také v průběhu svojí pedagogické praxe, na kterou je kladen velký zřetel. Pedagogická praxe je realizovaná v prvním ročníku v rozsahu 3 týdnů a v druhém ročníku v rozsahu 4 týdnů. Co se týká dalších jaksi informací, zejména to, k čemu bude absolvent připraven, tak snažíme se o to, aby náš absolvent byl připraven k reflexi společenských změn souvisejících s rozvojem výuky výchovy ke zdraví. To znamená, snažíme se do studijního programu neustále implementovat aktuální a nové věci a naším cílem je, aby student byl současně schopen flexibilně reagovat na potřeby trhu práce, a to i například v oblasti primární prevence, v oborech úzce souvisejících s problematikou lidského zdraví, aktivního přístupu ke zdraví, podpory zdraví a zdravého životního stylu. Jedná se o centra volného času pro děti a mládež, nízkoprahová zařízení, centra pro seniory, centra primární prevence, poradny ke zdravému životnímu stylu a podobně. Primárně však příprava absolventa vede k jeho flexibilitě a reflexi společenských změn ve výuce a tudíž základním posláním je, aby náš absolvent se stal pedagogem na základních školách, eventuálně adekvátních ročnících víceletých gymnázií a v edukační praxi se věnoval problematice výchovy ke zdraví. Pokud bych měla i zde udělat výčet disciplín, se kterými se náš student potká v průběhu 2 let tohoto studia, tak je to například podpora zdraví a rozvoj zdravotní gramotnosti, primární prevence rizikového chování, hygiena a epidemiologie, didaktika výchovy ke zdraví, která je 2semestrální, sexuální výchova,
metodické semináře výchovy ke zdraví, které jsou také dvousemestrální. Disciplína zaměřená na výživu, agresivitu a šikanu u dětí, prevence rizikového chování na internetu, duševní hygiena a prevence stresu a tak dále. Jsou tam i disciplíny, které se pojí například s právní problematikou nebo s problematikou tvorby a podávání programu pro podporu zdraví a výchovu ke zdraví. Studenti jsou také hodně vedeni k sebereflexi, a to zejména v didaktických disciplínách a disciplínách, které se věnují edukaci a reflexi pedagogické praxe. V rámci zase klasických dnů otevřených dveří se setkávám s otázkou, jak často se realizují nebo s jakou frekvencí se realizují konzultace v kombinované formě studia. Pokud bych měla odpovědět na tuto otázku, jak u bakalářského, tak navazujícího magisterského studijního programu, tak ta četnost se většinou pohybuje jednou za 2 až 3 týdny. Prozatím byly konzultační dny ve většině nebo vždycky pátky, takže je velká pravděpodobnost, že to takto zůstane i do následujících let. Domnívám se, že základní informace k našim studijním programům výchova ke zdraví a učitelství výchovy ke zdraví byly vyčerpány. Pokud byste měli další nápady, otázky a chtěli se na něco zeptat, je možné, abyste mě kontaktovali na e-mailovou adresu michaela.hrivnova@upol.cz. Děkuji vám za pozornost a pokud vás tedy studijní programy výchovy ke zdraví zaujaly, těšíme se na vás u přijímacích zkoušek a zejména poté v novém akademickém roce. Samozřejmě vám přejeme pevné zdraví a veselou mysl. Dobrý den, dámy a pánové, kolegyně a kolegové. Oslovuji vás tak proto, neb vlastně uchazeči tohoto oboru mají být buď porodními asistentkami, všeobecnými sestrami nebo zdravotnickými záchranáři. A jsem primárně dětskou sestrou a posléze jsem studovala i tento studijní program a některé další disciplíny, takže kolegyně a kolegové se domnívám, že jsme. Učitelství odborných předmětů pro zdravotnické školy je svého druhu jediným oborem, který lze v České republice vystudovat za tím účelem, abyste mohli učit jednak na středních zdravotnických školách, případně na školách vyššího typu tohoto zaměření, v různých institucích, organizacích pro postgraduální vzdělávání, na lékařských zdravotnických pracovníků a případně i na univerzitách. Vás jistě bude zajímat, co takzvaně obnáší přijímací řízení. Uchazeči konají test ze biologie člověka, ze zdravovědné oblasti, ze oblasti psychosociální. A na webových stránkách naší katedry máte možnost si stáhnout PDF dokument, když vstoupíte pod tento studijní program a ještě pod variantu prezenční nebo kombinovaná forma studia, tak tam v tomto dokumentu uvádíme informace o studijní literatuře, no a o něch oblastech, ze kterých to přijímací řízení probíhá. Také tam máte k dispozici dokument, který prezentuje předměty, které se v rámci 2 let tohoto navazujícího magisterského studia konají a ze kterých konáte zápočty, kolokvia nebo zkoušky. No a pochopitelně jsou tam uvedeny i kompetence absolventa. Já se pokusím krátce zmínit. Jde o to, že získáte pedagogickou způsobilost. To vyplývá z české legislativy, kdy v dnešní době na středních školách by nemohou vyučovat lidé bez tady této kompetence, bez oné způsobilosti. Pochopitelně z tohoto okruhu nebo z této oblasti konáte státní závěrečné zkoušky. No a ještě z dalších 3 předmětů, oblastí, ke kterým budete mít kompetenci je vyučovat.
Je to jednak ošetřovatelství s ošetřovatelskou péčí, proto je právě zapotřebí, abyste na lékařskou zdravotnickou způsobilost již měli před vstupem k nám na fakultu. A taktéž budete moci vyučovat somatologii a prevenci v oblasti zdraví. Vždy propojujeme tady tato témata s didaktikou, čili jak to učit, tak aby to zajímalo studenty vás, aby ta vaše výuka měla smysl a přinášela to nejmoudřejší a nejšikovnější, co může. V oblasti ošetřovatelství a ošetřovatelské péče, které se věnuji já, ještě také se zabývám problematikou přípravy na tvorbu diplomových prací, tak v ošetřovatelství budeme prohlubovat. Půjdeme do hloubky, tak, aby to naše vzdělání odpovídalo univerzitní, magisterské úrovni. No a zaměříme se také na práci s informacemi, jak si je utřídit, identifikovat takové ty nejnosnější odborné poznatky pro vaše konkrétní téma a pro třeba konkrétní ošetřovatelskou praxi. Budu se na vás těšit. Jsem moc ráda, když mezi nás přicházejí lidé, ať již mladšího věku do prezenčního studia, nebo ti zralejší do kombinované formy. No a moc podporuju to, když na sobě člověk chce pracovat, chce do sebe vložit úsilí a energii do budoucna. Takže na viděnou.